Našli ležet bez známek života na sídlišti v centru města. Strážníci proto mezi lidi bezdomova opět vyrazili a upozornili je na to, že přicházející noc nebude žádný med. Tak zvládáte tu zimu tady, teď na tenhle týden budou mrazy velký. A nevlídno může být hlavně na horách. Už pátek v Krkonoších málem umrzli dva Poláci, kteří na sněžku nevyrazili zrovna s ideálním vybavením. Dobře na